Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 12. března 2021, pátek, a já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník, poté několik zpráv a pak přejdeme na svodku od Boženy Whitingerové. Nakonec na vás čeká článek z Nové republiky. V souvislosti s násilím na lidech, jejich ponižování, hrubým fyzickým násilím příslušníky policie, hlavně měšťáků, zadýchání vzduchu, tedy kyslíku, mě napadá, jak je šílené, že dýchat smíme jenom tolik, co nám naše vrchnost dovolí. Oni totiž rozhodují, co dýchat smíme a co ne, a také kde. V zastavěné oblasti pouze omezené množství. A budeme vás sledovat. Vždyť pomalu spadáme do stejné šmírovací společnosti, jaká je v tolik odsuzované Číně. Plíživě se tam ukrajováním svobody dostáváme. Ale zpět k respirátorům. Respirátory a roušky jsou označeny jako zdravotnický materiál a jako takový jejich používání spadá do morálního norimberského kodexu z roku 1947. S používáním respirátorů by měl být vysloven dotyčným jedincem informovaný dobrovolný souhlas. Každý z nás, kdo jsme nuceni respirátor používat, by měl být informován, o kolik kyslíku méně dýcháme, jak dlouho respirátor lze nosit bez následků na naše zdraví, jak dlouhé by měly být přestávky, například v práci při delším použití respirátoru, aby to jedinec přežil bez následků. Veřejnosti by měla být v mainstreamu předkládána osvěta, aby se nestalo, že občan při pauze bez náhubku bude osočován a insultován dalšími onáhubkovanými osobami. A pokud ano, policie by takové napadání měla řešit a vyvodit z něj důsledky. Ovšem to také chce, aby občané nebyli ovcemi, ale lidmi. Bohužel nálada národa je pod psa, a to velmi. Demonstrativní sebevražda před ministerstvem zdravotnictví v Praze je alarmující a jen zapadá do depresivní nálady. Ty nedemonstrativní sebevraždy, jejichž počty narůstají, se stávají pouze tichou statistikou. Když jsem zmiňovala Norimberský kodex, je nutné mít na paměti, že současná vakcinace je pokusem na lidech, který nenaplnil jednotlivé body kodexu. Vlády států tento kodex ignorují. Jejich ignorace vypovídá o tom, že se dostáváme do novodobého mengelismu. Jak se asi bude jmenovat další kodex, až dojde k novému norimberskému procesu, který odhalí všechna zvěrstva, jejichž počátkem procházíme. Norimberský kodex totiž vypovídá o morálních hodnotách, kdežto současné dějiny píší poražení a morální odpad. Čeká na nás zpráva, ve které se dozvíme, co všechno probíhalo v Turnově. Zpráva proběhla v pondělí. Byla to legrace, hájili se při výslechu mladíci, kteří stříkali tekutinu na kolem jdoucí. Turnovští policisté už znají všechny členy posádky vínově zbarveného vozu Subaru, která se v pondělí odpoledne a v podvečer bavila tím, že v Turnově stříkala z okénka auta po kolem jdoucích neznámou tekutinu. Útoky měly podle policistů na svědomí dva mladíci ve věku 17 a 18 let a jejich dvě kamarádky ve věku 18 a 19 let. Všichni z okresu Semily.
Během pondělí zaútočili mimo jiné na matku se dvěma dětmi, jednu ženu i na řidiče sanity záchranné služby, který zrovna kouřil na parkovišti před budovou záchranky. K muži přijeli zezadu a bez varování mu neznámou látku nastříkali do obličeje, protože mu tekutina vnikla i do očí, musel si je nechat ošetřit. Tyto útoky nám oznámili celkem tři lidé a o dalších třech jsme se dozvěděli z jejich výpovědí. Partička se ke svému pondělnímu řádění přiznala a vysvětlila ho tím, že šlo jen o legraci, které se údajně smáli i ti, které postříkali. Výpovědi oznamovatelů však hovoří o opaku, uvedla mluvčí policie Ivana Baláková. Neznámou dráždivou látkou byla podle výpovědi útočníků jen pitná voda stříkaná z obyčejné dětské vodní pistole. Dívky se střídaly při řízení auta a mladíci vyhlíželi v uvozovkách živé cíle, do kterých se pak trefovali. Na svou obhajobu uvedli, že nikomu nechtěli ublížit a že svého jednání nyní litují, řekla policejní mluvčí. Nešli po lidech bez roušek. V Turnově se původně mělo za to, že útoky cílí na lidi, kteří si na ulici nezakrývají ústa rouškou nebo respirátorem. Mezi zasaženými ale převažovali ti, kteří zakrytá ústa měli a zadržení útočníci to při výslechu popřeli. Shodně vyloučili, že by při tom, co dělali, hrálo nějakou roli to, zda lidé roušky nosí či nikoliv, potvrdila Baláková. Případ se bude dál řešit už jen jako přestupek. Spis už policie předala do správního řízení městskému úřadu v Turnově pro podezření ze spolupachatelství na přestupku proti občanskému soužití. Každému z posádky vozu za to hrozí pokuta do výše 20 000 korun. Takže tolik. Mladíci byli zadrženi, ale pachuť tady zůstává. V další zprávě se podíváme do WHO, kde zareagovali na to, že řada zemí Evropské unie odmítla vakcínu AstraZeneca. Odborníci ze Světové zdravotnické organizace se zabývají zprávami o odmítnutí používání vakcíny od společnosti AstraZeneca v řadě zemí Evropské unie, uvedl to mluvčí WHO agentuře RIA Novosti. Jakmile WHO plně pochopí, co se stalo, organizace okamžitě veřejně oznámí svá zjištění nebo jakékoliv změny stávajících doporučení, dodal zdroj agentury. Včera informovali norské úřady o tom, že ve své zemi pozastavují očkování vakcinou proti koronaviru od společnosti AstraZeneca. Používání vakciny proti koronaviru AstraZeneca již pozastavily i dánské úřady, a to jako i v Norsku, v souvislosti se zprávami o možném vzniku krevních sraženin. Podle dánské státní rady pro zdravotnictví však toto rozhodnutí neznamená, že by Kodaň zcela odmítla tuto očkovací látku. O dočasném zastavení používání vakcíny rozhodly také úřady v Rakousku. Stalo se tak poté, co po očkování jedna žena zemřela v důsledku vážných problémů se srážením krve a další onemocněla plicní embolí. Ve středu Evropská léková agentura EMA však oznámila, že nic nenasvědčuje tomu, že za to může očkování. Podle úřadu krevní sraženiny nejsou mezi známými vedlejšími účinky vakcín proti koronaviru. Zda skutečně existuje spojitost mezi vakcínou a krevními sraženinami, zatím nelze určit. Po zprávách o úmrtí a onemocnění očkovaných osob se používání AstraZeneca rozhodly pozastavit i úřady v Estonsku, Litvě, Lucembursku a Lotyšsku. Pauza v očkování bude platit do konce vyšetřování k odhalení příčinné vazby. Ve většině ostatních zemí očkování přípravkem AstraZeneca pokračuje. V další zprávě se podíváme na rozhodnutí, kterým prezident neobvykle brzy vyhlásil říjnové volby do sněmovny, u ústavního soudu obstálo. Prezident České republiky Miloš Zeman stanovil překvapivě brzy termín parlamentních voleb na 8. a 9. října.
Právě toto jeho rozhodnutí se nelíbilo Spojeným demokratům, Sdružení nezávislých, kteří hovořili kromě jiného o zneužití své pravomoci. Jejich stížnost však u ústavního soudu neobstála. Co se týče termínu parlamentních voleb, ten je již znám. Bude se jednat o 8. a 9. říjen. Zatím však stále není jasné, podle jakých pravidel se bude do poslanecké sněmovny volit, jelikož na začátku února ústavní soud zrušil část volebního zákona. Důvodem bylo porušení rovnosti volebního práva a šancí kandidujících subjektů. Platnosti nechal 5% hranici pro vstup do sněmovny, avšak přidanou klauzuli o hranici 10, respektive 20% podle počtu subjektů zrušil. Kromě toho proběhlo škrtání i v paragrafech, které upravují určování počtu poslanců v jednotlivých volebních krajích a průběh skrutinia. Čili rozdělování mandátů, nyní probíhá jednání o shodě na nových pravidlech. Pokud se zaměříme na termín parlamentních voleb, pak Spojení demokraté, / Sdružení nezávislých, měli za to, že prezidentovo rozhodnutí vybočuje z dosavadní praxe vyhlašování termínu voleb. Podle nich obsahovalo prvky libovůle a zneužití pravomoci prezidenta a kontrasignujícím předsedou vlády. Připomeňme totiž, že vyhlášením voleb začíná volební kampaň a strany, které plánují kandidovat, musí například vést volební účetnictví. Připomeňme, že ústavní soudci odmítli již dříve podobně zdůvodněný návrh skupiny senátorů na zrušení tohoto prezidentova rozhodnutí. Tehdy z ústavního soudu zaznělo, že vyhlášení termínu voleb není podzákonným právním předpisem. Argumentovali, že se jedná o rozhodnutí veřejné moci, které je možné přezkoumat v řízení o ústavní stížnosti. Soud taktéž konstatoval, že skupina senátorů není oprávněná tento typ řízení iniciovat. Politická strana naopak ano. Ač pokládal ústavní soud podnět zmíněné strany za přípustný, nakonec jej odmítl. V další části zpráv se podíváme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 11.3.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Vědci považují projekt USA na výrobu jaderných zbraní za dělení moci a kořisti. Federace amerických vědců FAS kritizovala velký projekt USA na výrobu jaderných zbraní za 100 miliard dolarů. V OSN obvinili Západ z podpory sabotáže minských dohod. Informoval o tom na zasedání Rady bezpečnosti OSN první náměstek stálého zástupce Ruska při OSN Dmitrij Poljanský. Ve státní Dumě tvrdě komentovali setkání v OSN ohledně Krymu organizované Estonskem. Nedávno přišla informace, že Estonsko a evropští členové Rady bezpečnosti OSN a USA uspořádají neformální zasedání Rady bezpečnosti o Krymu. Po návratu z Evropské unie ukrajinští zahraniční pracovníci nehodlají pracovat na Ukrajině. Drtivá většina jich plánuje další práci v zahraničí. Věděl o tom a nevaroval. Na Ukrajině našli viníka smrti 3 okupantů v Donbasu. V případě, že mu prokáží, že věděl o nebezpečí a své spolubojovníky nevaroval, hrozí mu odnětí svobody až na 7 let. Nepřítel uskutečnil údery na Luganskou republiku a zaplatil za to. Síly ukrajinské armády byly potlačeny odvetnou palbou. Americká novinářka Sylvia Foti napsala knihu Vnučka nacisty, jak jsem poznala, že můj děd byl válečný zločinec. Litevské úřady oslavující nacistické zločince a pronásledující sovětské veterány utrpěli další kopanec do zad.
Vědecký průlom zajistil Rusku mohutné reputační i finanční vítězství v Evropě. Rusko znovu rázně bouchlo dveřmi v reakci na prohlášení o řešení vlastních demokratických úkolů prostřednictvím vakcíny. Stovka náhlých úmrtí a devastujících zranění drtí vojáky ukrajinské armády. V únoru 2021 utrpěla ukrajinská armáda a Národní garda citelné ztráty v živé síle. Ukrajině hrozí nedozírné následky v případě totálního přerušení vztahů s Ruskem. Rusofobie je už dávno oficiální politikou Kyjeva, ale ani Porošenko si nedovolil to, co zaznívá z politického okolí Vladimíra Zelenského. Němec přijel do Ruska, aby se nechal očkovat Sputnikem V a vyprávěl o svých dojmech. Jestli v Německu očkovací kampaň probíhá relativně pomalu, pak v Moskvě mohou vakcínu dostat všichni zájemci. Bidenův nový trapas. Kdo vlastně řídí Ameriku? Biden nedá dohromady kloudnou větu, už ho ani nenechávají samostatně mluvit na tiskových konferencích. Ruský generální konzul prohlásil, že USA odmítly pomoc Ruska mrznoucím státům USA. Moskva byla připravena pomoci mrznoucímu Texasu, Oklahomě a Louisianě, ale USA pomoc odmítly. Už to nepůjde napravit, ukrajinský politik Jevgenij Murajev promluvil o nemožnosti obnovit ekonomiku Ukrajiny. Zemi bude potřeba vybudovat od nuly. Donbasu byl zlikvidován ukrajinský okupant, velení ukrajinské operativně taktické skupiny Vostok operující v zóně bojových akcí v Donbasu informuje o ztrátách. Doněck pod palbou, ostřelováním, byl přerušen plynovod. Ukrajinští okupanti zahájili palbu na okraje Doněcka. V Japonsku prohlásili, že je potřeba vyčkat, až Rusko zeslábne a pak uspořádat blokádu Jižních Kuril. Japonsko musí předvést připravenost a schopnost zablokovat průlivy mezi pevninským, Ruskem a Jižními Kurilami. Ruští vědci vytvořili technologii přeměny hluku na elektřinu. Technická novinka umožní učinit výfukové systémy velkých motorů méně hlučnými a bezpečnějšími pro zdraví lidí. V důsledku ostřelování ze strany ukrajinské armády byly přerušeny dodávky elektřiny do předměstí Doněcka, informuje o tom Ministerstvo energetiky a uhlí Doněcké republiky. Výroba cukru na Ukrajině se za poslední rok propadla o celou třetinu, za posledních 5 let to bylo o celou polovinu. Koronavirus v Rusku. Počty vyléčených za celou dobu od počátku epidemie COVID-19 se blíží 4 milionům. Ukrajinské vládě jmenovali hlavní chybu Rusů, oni Ukrajině vůbec nerozumějí. Ukrajinský vicepremiér prohlásil, že Rusové nejsou hlupáci, ale často se mýlí. Alexej Reznikov prohlásil, že nevěří v reálnou hrozbu z ruské strany, jen zvedají sázky, zastrašují Kyjev, aby byl ochotnější k ústupkům. Svou úvahu ale mimoděk přiznal, že dosud v žádné invazi ruské armády na Ukrajinu nedošlo a tudíž je konflikt v Donbasu skutečně pouze občanskou válkou. V Černém moři se potopila nákladní loď s ukrajinskou posádkou. Zpočátku se tvrdilo, že jde o ruské plavidlo, ale nakonec vyšlo najevo, že je to trochu jinak. Strašlivá čísla v USA zveřejnili údaje o úmrtnosti za rok 2020. Šlo o nejvyšší úmrtnost za celou historii USA. Celková úmrtnost se meziročně zvedla o 15% kvůli pandemii COVID-19. V USA žije 331 milionů obyvatel, v loni zemřelo přes 3 miliony lidí. Ukrajina se po všech stránkách připravuje na totální střet s Donbasem.
Nic neponechali náhodě ani v informační sféře. Šíří se na první pohled vylhané informace v uvozovkách o tom, že do Doněcké republiky vstoupily ruské soukromé armády. Bělorusko se vyzbrojilo ruskými raketami a tak do země přišla první várka řízených raket. Deficit rozpočtu USA za 5 měsíců se přiblížil hranici 1,5 bilionu dolarů. Záporné saldo rozpočtu se tak zvýšilo o 67,6%. Ukrajinská armáda spáchala teroristický čin na okraji Doněcka, vyplývá to z prohlášení armády Doněcké republiky. Ukrajinská armáda záměrně pálí na občanskou infrastrukturu, aby vyvolala humanitární katastrofu. Zablokovat, neplatit důchody a potrestat za ruské pasy. V Kyjevě byla zveřejněna strategie návratu Donbasu a Krymu. Vůdce neonacistů Andrej Bilecký navrhl ponechat důchodce v Donbasu bez peněz a ušetřenými prostředky financovat ukrajinský průlom. Terorizují nás už rok. Na jadernou ponorku USA zaútočili miniaturní zuřiví nepřátelé, tedy štěnice. Velitel ponorky upřesnil, že útok začal, když se posádka účastnila cvičení ICE-X v severním ledovém oceánu. Rusko si netroufne připojit Donbas, vicepremiér ukrajinské vlády si myslí, že si Rusko nemůže dovolit vzít na svá bedra další miliony práce neschopných obyvatel. Speciální operace v centru Machačkaly byl zlikvidován bandita, který připravoval teroristický čin, informoval o tom Národní protiteroristický výbor. Princ William říká, naše rodina vůbec není rasistická, britské královské rodině usilovně přemýšlejí, jak reagovat na obvinění vznesená princem Harrym a jeho ženou Meghan Markle. Kreml. Situaci v Donbasu monitoruje ministerstvo obrany. Dmitrij Peskov odpověděl na otázku, zdali v prezidentské administrativě sledují situaci v Donbasu. Desítky let v koronavirovém pekle. Kolik času si vyžádá vakcinace Ukrajinců? Při současném tempu může obyčejný Ukrajinec na svou vakcinu čekat až do roku 2056. Budou se tlačit do severní námořní cesty, byl avizován přesun skupiny bojových plavidel NATO do Barentsova moře. V nejbližších měsících se očekává příjezd operativní skupiny plavidel NATO do Barentsova moře za účelem nepřátelských akcí. Vláda pro bezpečnost a obranu Ukrajiny přikázala zahájit trestní řízení ve věci vlastizrady proti 236 poslancům, kteří hlasovali pro charkovské dohody z roku 2010. Tyto dohody umožnily prodloužení pobytu ruské černomořské flotily na Krymu. Slovenský ministr zdravotnictví byl odvolán kvůli skandálu se Sputnikem V, oznámil to slovenský premiér Igor Matovič. V Oděse schodili z dronu granát na soukromý dům. Policie zahájila trestní řízení podle článku o chuligánství. Útlak národnostních menšin, novinářů a opozičních představitelů OSN učinila prohlášení k Ukrajině. Putin se vyjádřil ohledně v úvozovkách vnitřních sporů v USA. Ruský prezident prohlásil, že USA jsou rozdírány vnitřními rozpory. Boj o mysl a srdce obyvatel Krymu a Donbasu byl prohrán. Generál ukrajinské armády Sergej Krivonos vysvětlil, proč lidé, kteří původně opustili Krym a Donbas, se postupně vracejí zpět. Ukrajina je nepřijala a nenašli práci. Nebezpečný vedlejší účinek. Proč v EU zastavili očkování vakcinou AstraZeneca? Už 10 zemí Evropské unie pozastavilo vakcinaci tímto preparátem. Rakousko, Estonsko, Litva, Lotyšsko, Lucembursko, Kypr, Dánsko, Norsko, Island a Itálie.
Kyjev chce jmenovat své vojáky do funkcí ve štábu NATO, informovala o tom vicepremiérka Ukrajiny Olga Stefanišina po setkání s velitelem pozemních vojsk NATO v Evropě. Na Krymu se vysmáli plánu Kyjeva na deokupaci poloostrova. Jde o bezubé ňafání ratlíka, které má jediný cíl upoutat pozornost Joe Bidena. Historické datum pro celou zemi. V Srbsku bylo zveřejněno datum začátku výroby Sputniku V. Výroba by měla začít nejpozději do 20. května. Evropský parlament vyhlásil území Evropské unie za zónu svobody pro LGBT. Rezoluce Evropského parlamentu byla schválena jako odpověď na politiku jednotlivých zemí Evropské unie, konkrétně Polska a Maďarska. Vážení milí posluchači, jak jste mohli zaznamenat, situace na východě Ukrajiny opravdu houstne a lze tam pozorovat, že Ukrajina chce vyřešit svůj východ násilím. To byl konec svodky od Boženy Weitingerové. My se přesuneme dál, a sice na Novou republiku. Dne 12.3.2021 na Nové republice vyšel článek s názvem Vždyť to vypracoval podřízený, ani to sám nepodepsal. Dvořákovi bylo při jednání Rady ČT velmi horko, střet zájmu, výstupy Železného, ukradené fotky. Článek byl převzat z Parlamentních listů. Více než 6,5 hodiny trvající středeční jednání Rady ČT bylo pro generálního ředitele veřejnoprávní televize Petra Dvořáka krušné i přes závěrečné projednávání stížností. Vždy se opravdu jen velmi těsným hlasováním rozhodovalo. Zda k jeho rukám poputují nebývalé ostré dopisy. V nich byl peskován za to, že neinformoval o svém možném střetu zájmu, že jeho podřízení spojili ve vysílání odborníka na obranu se zabíjením a Česká televize se poškozenému nedokázala ani omluvit a že není schopen zareagovat na stížnost ve věci vyjadřování redaktorů na sociálních sítích. Nejednu hořkou pilulku musel spolknout generální ředitel České televize Petr Dvořák v průběhu jednání Rady ČT ve středu 10. března. Nejprve ho po dlouhé diskuzi rozčarovalo její usnesení, že nesplnil úkol předložit přehled účasti politiků zvaných do vysílání veřejnoprávní televize. Přestože to dostal uloženo znovu, dal najevo, že si na něj radní ani tak nepřijdou. Pro nás je to usnesení nesplnitelné. Podle vyjádření ředitele zpravodajství Zdeňka Šámala takovou statistiku v České televizi nevedeme, takže ji nebudeme schopni naplnit, reagoval Petr Dvořák na usnesení, jímž se snaží radní dopátrat toho, zda nejsou ve vysílání ČT některé politické subjekty zvýhodňovány. Ostatně o protěžování TOP 09 před volbami hovořila svého času analýza Centra pro mediální studia Univerzity Karlovy, kterou si zadala Rada pro rozhlasové a televizní vysílání. Vládci Kavčích hor nebyl milý ani bod, v němž radní Pavel Kysilka referoval o tom, jak probíhala jednání o nové podobě odměňování generálního ředitele. Od roku 2017 je měsíční plat šéfa ČT 242 tisíc korun. K němu náleží maximální bonus ve výši desetinásobku měsíčního platu, tedy 2,42 milionu korun. Celkem tedy až 5 milionů 324 tisíc ročně. Předseda rady Pavel Matocha se v reakci na to zeptal Petra Dvořáka, zda považuje za odpovídající, aby v nynější situaci byl jeho měsíční základní plat zvýšen o 50 tisíc korun. Ten se přímé odpovědi vyhnul a žádal, aby se to neřešilo veřejně. To chcete, abychom vypnuli mikrofony,
ujišťoval se předseda rady ČT. Po Dvořákově přitakání se rozproudila debata, kterou uzavřelo usnesení, že dva z radních, Pavel Kyselka a Hana Lipovská, budou s generálním ředitelem vyjednávat o podobě jeho smluvního platu. Generální ředitel ČT Petr Dvořák si navrhl zvýšení základního platu o 20%. Včera jsem se na jednání rady ČT ptal Petra Dvořáka, zda považuje za správné si v současné složité době navrhovat zvýšení základního platu o 50 000 korun měsíčně. Jeho závěrečnou odpovědí, když jsem tu otázku zopakoval podruhé, bylo, že se o tomto tématu nechce bavit na veřejném jednání. Za mě a za kolegy, se kterými jsem o tom diskutoval, nepřipadá v úvahu takový návrh schválit. Tolik článek, který uveřejnil radní Pavel Matocha. Vážení posluchači, o morálnosti generálního ředitele ČT lze pochybovat. Podívejme se, na ČT se nedá vlastně ani už koukat. A to je od nás všechno. Od Bleskových zpráv se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a protože je pátek, tak samozřejmě následuje i přání prožití pěkného víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.